Tak máme sobotu večer a já tady mám zase nějaký nákupy, který jsme dneska udělali. Tak jsem si říkala, že bych vám to mohla ukázat. Hnedka tady na kraji mám prkínka, ty si vybral teda přítel na svoje tvoření. A mám tady mix jídla, drogérie a všeho možného, takže vám to zkrátka ukážu takhle, co budu mít po ruce. Tak mám tady džus, potom nějaký kroasány, a měli v Albertu v akci za dobrou cenu kešu, tak jsem si vzala klasický, potom i slunečnicový semínka a ještě mandle. Já už nemám doma žádný ořechy, takže jsem takhle doplnila aspoň zásobu. Dál tady mám bebe, vzala jsem si tady do práce tady ty naměko borůvkový, pak takhle plněný kakaový a ještě tady mám někde jedny plněný, ale teď je nevidím. Nevadí. Pak mám tady ty originál. Jo, tady na měkko plněná jahodová, pak tady ty originální a pak ještě dvoje kakaový. Bebe jsem neměla hrozně dlouho a dostala jsem na ně chuť. Viděla jsem je tam v akčním regálu, takže po delší době jsem si takhle vzala hodně. No, pak jsme byli teda v tom Actionu a tam jsem čapla takhle krmení pro ptáčky. A pak tam měli takhle v kokosu ještě krmení. Je to vlastně celý naplněný, takže to jim pak někam zavěsíme. No a co mě v Actionu teda ještě nadchlo, tak tyhle dvě velké houbičky. A ty budu používat na smívání pleťových masek. Už takhle přes obal vidím, že budou krásně hebký. Takže vzala jsem si je a stály nějak do 40 korun. Takže bezva cena. No a co mě taky nadchlo cenou, tak jsou tyhle masky pod oči. Měly by tam být 4 sety a vyšly na 21 korun, tak uvidíme, jaký budou. Potom, co si v Actionu beru pravidelně, tak jsou tyhle Mentos žvejky, které jsou tam takhle po 5 balíčcích a vyjde to na nějakých 45 korun. A vzala jsem tam i Amálce takhle směs bylinek. Vzala jsem ji teda rovnou dvakrát do zásoby. A Konince jsme tam pořídili novou mističku na krmení, konkrétně teda na kapsičky. Pak, čemu jsem v Actionu prostě nemohla odolat, tak je tenhle úplně překrásný tácek dřevěný. Měli tam různé barvy, vybrala jsem si tenhle červený a stál tam kolem nějakých 49 korun a fakt je nádherný. A jelikož já miluju Vánoce, tak prostě musela jsem ho vzít. Myslím, že jak na fotky, tak i na tu vánoční atmosféru bude skvělej. No a tady už můžete vidět i vánoční balící papíry. Ne, že bych je chtěla kupovat až takhle hodně brzy, ale měli je tam opět za nějakých 23 korun. A jsou to vlastně 3 metry, což mi přijde fajn. A hlavně jsou to takový ty papírový. Takže vybrala jsem si dva, ty se mi líbily takhle stejný. Pak mám tady jeden modrej a ještě jeden červený. A tohle mi bude teda stoprocentně na Vánoce stačit. Takže jsem ráda, že i to mám z krku a můžu si to pomyslně odškrtnout. Pak jsem byla v Rossmanu, kam jsem se šla jen tak podívat a už jsem si dlouho chtěla koupit tyhle goudový krekry, protože všichni je doporučujou, ale jsou teda dost drahý, stojí myslím 59 korun. Nicméně teď tam byla nějaká sleva a stály 40 něco, tak jsem říkala, no furt lepší než 60 korun. Jmenuje se to biosírové pečivo a myslím, že je Škodulka, to pořád doporučuje. Takže je to sice drahý, asi to nebudu kupovat pravidelně, ale chtěla jsem to prostě vyzkoušet, takže jsem využila té dobré ceny, nebo teda té lepší ceny. Potom tam měli ve výprodejovém stojanu tuhle klíčenou pohankovou kaši za 10 korun, takže dvě jsem si vzala na nějakou rychlosváču nebo snídani. A pak tady mám už věci z DMK. V DMku jsem vzala kapesníčky, protože už nám došly. A vzala jsem tam Amálce tohle krmivo, který dáváme trošku ráno, právě smíchaný s bylinkama. Taky už jí dochází, takže další. Pak jsem potřebovala tyhle vonavý závěsy proti molům, dávám preventivně do skříně s oblečením, tak po dlouhý době jsem zase takhle vzala. A potom jsem si tam koupila ve výprodejovém stojanu opět nějaký Dermakol kolagenový sérum. Docela mě zaujalo, když jsem četla takhle ten popisek, bylo za 85 korun, tak jsem si řekla, proč ne, vyzkouším. A chtěla jsem tam koupit nějaký obyčejný zelený čaj, protože jsme si koupili takový dochucovadlo do čaje a chceme si to dávat do zeleného čaje. Takže vybrala jsem tenhle bio zelený čaj.
z DMK stál asi 40 korun. A tady vám takhle můžu ukázat složení. Mám celkově tu DM Bio řadu ráda, ale to už víte. Takže to jsem vám takhle chtěla zase ukázat nějaký naše nákupy. A to bude teda dneska všechno a uvidíme se zase nějaký další den. Krásné dobré ráno, dneska máme sobotu. Minulý vstup jsem vám tuším natáčela minulou neděli, takže teď jsme se posunuli takhle o týden dál. A protože už tady máme podzim, tak jsem zahájila samozřejmě čajkovou sezónu, jak jste viděli, tak s novým krásným podzimním hrnečkem. A jdu si udělat i takovou malou podzimní výzdobu. Já teda toho nemám moc, tohle je všechno, co mám, ale jdu si ty dýničky někam poskládat, protože já mám teda podzim všeobecně moc ráda. A chtěla jsem vám ještě ukázat, že mám nový nehty. V minulém vstupu z té neděle jste viděli ještě starý růžový. A tentokrát jsem si nechala udělat takový průhledný s třpitečkama. Jsou do bíla. A hrozně moc teda se mi líbí. Asi si budu nechávat vždycky dělat takovýhle. Nebo většinou, protože ty světlý barvy se mi na mě opravdu hodně, hodně líbí. A myslím, že jsem teda vybrala skvěle. Takhle to možná uvidíte ještě líp na světle. Jsem u okna kousek. Takže s nechtama jsem moc spokojená, jak s tvarem, tak i s tím, jak vypadají. A nechala jsem si teda udělat opět gelový nechty, teda akrylový, protože s prací, kterou teď dělám, prostě by ty nechty vypadaly hrozně a oprejskaně s tím gel lakem prostě by mi nevydržely. Takže tohle je pro mě taková schůdná varianta. No a teď už teda jdeme na tu podzimní výzdobu. Jakou krásu dnes teď přítel ještě ze zahrádky a ze skleníku. Už jsem dala i Amálce malinu, jak jste viděli. No paráda, tak z toho něco pak rovnou udělám. A za chvilku se vrhnu na přípravu oběda. Dneska budu dělat kuřecí maso, takovou směs s nudlema a s různýma omáčkama. Kouknu ještě do mrazáku, jestli tam mám nějakou zeleninu, že bych tam přidala trošku. Určitě tam budu dávat i opražený arašídy, mám na to velkou chuť. A koupila jsem si tyhle udon nudle, které jsou výborné jak do polívky, tak i takhle na restování třeba s masem. A úplnou novinkou pro mě je tahle tamarind omáčka, nebo pasta. Slyšela jsem na ní velkou chválu, že je výborná do jídel, tak dneska poprvé vyzkouším a uvidíme. A potom jsem si vzala ještě teriyaki omáčku. Takže s tou taky vyzkoušíme dneska pracovat a moc se na ten oběd těším. Co tam budu dál určitě dávat, tak je cibule. Dál přidám jednu mrkev. Rozmrazuju si tady i pár edamame fazolek a zakápnu to troškou sezamového oleje. Česala, namalovala, převlíkla a vyrážíme na nákup a vyníst smetí. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give... Zastavovali jsme se v Bauhausu a potom ještě v Globusu, takže vám ukážu, co jsme koupili. Z Globusu jsme vzali jako vždycky pečivo. Já tady mám tuhle semínkovou výbornou bagetu. Myslím, že se jmenuje nějak party bageta. A přítel tady má nějakou bagetu s olivama. Pak tyhle výborné rohlíky. A vzala jsem v akci papriky. Tuhle výbornou vratislavickou kyselku. Pak balení mrkve, ale hlavně kvůli nati pro Amálku. Potom byl v akci pomerančový faner juice. A vzali jsme i tyhle aktivie bez přidaného cukru. Dvě tyhle a jednu tuhle. Potom měli za 30 korun tyhle obrovský Bohemia zlehka, který jsou výborný. A v akci byly i pytle do koše, takže tady máme do zásoby
vzali jsme nějaký dobrůdky, tady mají úplně nějakou novou korny s marshmallownama, nebo s marshmallow příchutí. Dál jednu smetanu, dva jogurty, houbičky. Ještě tady mám takový mini nákup z DMka. Mám tady dva čističe domičky a měli tam ve výprodejovém stojanu za 19,90 nějaký balzám na vlasy, tak jsem říkala, že to vyzkouším. Od téhle značky jsem ještě asi nic neměla. A pak ještě jsem koupila jeden malej krém na ruce, ale ten mám v kabelce. Takže tohle je takovej rychlý nákup, plus jsme si teda koupili dortíky na odpoledne, ale to ještě určitě pak uvidíte ve videu. Dobré ráno, já vás hnedka takhle z rána vítám s balíčkem. Je to balíček z Elnina, už ho tady mám pár dní otevřený a čeká na to, až vám ho ukážu. Takže se pojďte podívat, co tady mám za krásný produkty. Tentokrát jsem si vybrala hodně podzimních kousků a jedním z nich je právě i tahle krásná svíčka od Yankee Candle, která má, jak můžete vidět, vonět po karamelizovaných jablíčkách. No a asi vám ani nemusím říkat, že voní nádherně a silně už jenom takhle přes ten obal a když se otevře, tak je to úplná nádhera. Už se hrozně těším, až si ji zapálím a určitě si ji zapálím už dneska večer. Já svíčky Yankee Candle i vosky úplně zbožňuju, to už z videí určitě víte. Dalším kouskem, po kterým jsem opravdu dlouhou dobu koukala, je vůně od značky Guess. Já miluju takovou tu ikonickou růžovou vůni od Guessu, kupuju si ji pořád, a nebo si ji vždycky třeba přeju na Vánoce a voní krásně. No ale měla jsem na svém wishlistu dlouho i tuhle. A jelikož tam hodně lidi psali, že je to taková zimní a podzimní vůně, tak jsem si řekla, proč ne, vyzkouším ji právě teď na podzim. Ukážu vám, jaký má nádherný flakonek. Fakt to vypadá krásně, jednoduše. A ta vůně je opravdu parádní. Voní opravdu silně, nádherně. A hnedka vám teda řeknu, co vůně obsahuje. Takže obsahuje bergamot, šalvěj, pivoňku, kosatec, konvalinku, jasmín, vanilku, haitský vetiver a velvet. Opravdu je to taková krásná, příjemná, hřejivá podzimní vůně. Rozhodně ji budu velice ráda používat a tohle bych řekla, že je jedna z mých nejpovedenějších vůní, co se týče výběru takhle online, děkuji Koninko, jenom podle popisu. Fakt jsem se trefila parádně, takže moc se těším. Běž, prosím tě. No. Takže i Koninka je spokojená s objednávkou, viď tentokrát. Ty kočky jsou fakt strašný. Mají milion různých pelíšků, škrabadel a všeho. A prostě oni mají nejradši krabici nebo cokoliv, co položíte na zem. Nebo upadne, když upadne nějaký kus oblečení ze sušáku. Ale nešustí mi tady, Koni. No, když jsme u toho Guessu, tak jsem si pak vybrala ještě jednu věc, kterou jsem opět chtěla dlouho vyzkoušet a je to tělový spray. Hrozně se mi líbí to krásné balení a já jsem měla právě taky od Guessu tělový spray. Kupovala jsem si vlastně úplně ten samej, jako jsem vám říkala, že ta ikonická růžová sladká voněvka, tak tu samou vůni jsem si kupovala takhle i v tělovém spreji na doma. No a teď jsem chtěla vyzkoušet zase něco jiného. A vzala jsem si teda tuhle variantu. Voní taky moc krásně, spíš tak do jarna, ale na takový domácí přestříkání si myslím, že to bude opravdu fajn varianta. A jak říkám, tak mně se velice líbí i to samotné balení. No a protože samozřejmě máme tady podzim a zimu, což je období vysušených rukou, tak jsem si vzala ještě masku, která je s propolisem a perlovým extraktem. A jsou to takový ty plátínka, do kterých si vlastně dáte ruce a krásně vám to vyživí. Tak uvidíme, jaká bude zrovna tady ta maska. Tady máme ukázaný i jak se to používá. Jsem na to velice zvědavá a až budu mít nějaký relaxační den, třeba o víkendu, tak to ráda zkusím. No a protože mi dochází oční krém, tak jsem si vybrala od L'Oréalu, tady ten Age Specialist. Je to teda oční krém, koukám pro 55+, ale já si hodně všímám toho, že mám to oční okolí teď po třicítce už opravdu takový jakože
povadlejší, nebo jak tomu říct, i když používám oční krém. A když jako jednou vynechám, tak už je to hrozně vidět. Nevím, jestli i vy ostatní si takhle všímáte, že po té třicítce fakt je vidět, když se člověk nenatře třeba pleťovým krémem nebo takhle očním krémem. Takže i proto jsem si vybrala takhle 55+. Doufám, že to opravdu bude hezky vypínat kůži v očním okolí a ráda takhle zase zkusím něco nového. Takže Konínka už nám tady z krabice vylezla. Tady jsem vám ukázala balíček a ještě jsem vám vlastně chtěla ukázat svoje úlovky z Vinted. Takže na to se teďkon hnedka vrhneme. No, já jsem z toho hodila jen takhle nevzhledně na kupu na zem, ale jdu vám to teda ukázat, Konínko, nelez mi sem. A na první pohled vás určitě upoutá tenhle hrneček. Jak jsem říkala, všechno jsem si toho kupovala teda na Vinted. A já jsem tam viděla už nějakou delší dobu tenhle krásný hrnek s perníčkama. A říkala jsem si, že se mi fakt jako hodně líbí. A vánoční hrnky mám, myslím, jenom dva. Ale žádný takhle perníčkovej. A já miluju prostě takovejhle potisk. Všeobecně miluju, zbožňuju Vánoce. Tak jsem si řekla, že tenhle rok si prostě udělám radost a koupím si něco novýho do sbírky. Tady už nám utíká i Amálka ke Konínce. A za pár korun jsem si ho tam teda takhle vzala. Je úplně novej, neotlučený, krásný a moc se těším, až si do něj udělám nějaký první čajík o adventu nebo v předvánočním období. Takže z toho mám velkou radost. Napíšu vám sem i ceny, kolik mě to stálo a budou to ceny už i s poštovným. A myslím si, že jsem krásně ušetřila a vybrala si fakt krásný kousky. No, už jsem vám asi v nějakém z videí říkala, že já prostě nemám moc ráda kupování oblečení. Mě to prostě nebaví zkoušet, převlíkat se a hrabat v tom, i když jako někdy občas na to mám náladu, ale víc mě baví se prostě rolovat třeba u filmu na tom Vinted nebo na internetu a něco si koupit online. Myslím si, že hodně lidí to tak v dnešní době má. No a protože jsem zjistila, že mám vlastně asi jenom dva takový přehozy, kardigeny, tak jsem si chtěla dokoupit zkrátka nějaký další. A vybrala jsem si teda takovejhle. Taky vypadá, že vůbec nebyl nošený nebo opravdu jenom minimálně. Takhle má teda takový hezký zakončení nahoře u krku a jde to vlastně takhle po celý dílce. Má takovou černo-bílo-šedou barvičku. A je pod zadek. Já jsem právě chtěla něco takhle třeba k legínám a nějaký delší halence. A prostě něco takového víc do elegantna. Opět vyšlo mě to na pár korun, napíšu vám sem někam na kolik. Má i teda takhle podšívku a je z pevnější látky, takže si myslím, že v něm bude i krásně teplo. Já vám ty kousky ukážu všechny i na sobě. Mám tady další kousek a opět je to takovej elegantnější přehoz. Má tady kapsičky, opět je v černo, šedo, bílý barvě, je teda původně z Gateu. Opět vůbec nevypadá, že by byl nějak nošenej, vypadá úplně jako novej. Nevím, co víc bych vám o něm řekla, prostě takhle další přehoz. Tenhle je z takový tenší látky, nemá teda podšívku a bude teda fajn zase, když budu potřebovat něco lehčího. No a protože jsem zjistila, že mě nějak nebaví nosit doma mikiny, nějak se v tom necítím prostě dobře. Jinak tady to vypadá hrozně chlupatě na té kameře. A ve skutečnosti to není až tak moc chlupatý, jsou tam občas takhle jeden, dva chloupky od Konínky a jinak je to krásně černý, no nevadí. Ta kamera tahá hrozně tu barvu. No, takže protože jsem zjistila, že mě prostě nějak nebaví nosit doma mikiny a líp se cítím takhle v nějakém delším kardigenu, tak jsem si vzala primárně teda na doma takhle černý kardigen, který má až dolů hezký detail s prošívanou stříbrnou nití a má i takhle krásný stříbrný pásek. Můžu si k tomu dát tepláky nebo legíny. Má takhle krásný zakončení i na rukávech, co se mi teda moc líbí jako takovej detail a líbí se mi i to zúžení tady u rukávů. Opět vyšlo mě to na pár korun, takhle teda na tom displeji to vypadá hrozně, jak to žere barvy, ale moc hezky sedí a je velice příjemný. Takže to jsem vám takhle chtěla ještě ukázat svoje úlovky z Vinted. Já tam čas od času takhle něco pokoupím a myslím si, že to je fajn, protože tam ulovíte věci za pár korun, mnohdy i ve skvělý kvalitě. Samozřejmě vždycky koukám na hodnocení a vybírám podle toho. A jsem z těchto úlovků za poslední dobu opravdu hrozně, hrozně spokojená a těším se, až všechno takhle vynosím.
podzimní dýňovou polívku. Mám tady teda krásnou domácí dýni, kterou jsme si vypěstovali. Kromě dýně budu potřebovat i jednu cibulku. Šoupnu do toho i dvě mrkve. Protože mám v lednici tři takhle už docela zvadlý petržele, taky tam dám taky, ale normálně je tam nepřidávám, ale myslím, že to nebude na škodu. A zahustím to takhle asi pěti menšíma bramborama. Budu přidávat i kokosový mlíko, protože to já v dýňový polívce úplně miluju. A z koření budu přidávat sůl, pepř, malinko libečku, trošičku kurkumy a úplně malilinkou špetku curry. Nedivte se, že ten talíř je špinavý, ale jdu tady loupat ty brambory a další zeleninu, takže využiju špinavý talíř a stejně to pak vyklopím do koše a talíř dám do myčky. Protože tohle video mám takový laděný do podzimna, tak bych vám ukázala i co já začátkem podzimu takhle začínám jíst na imunitu a abych byla co nejmíň nemocná. Co si kupuju už asi třetí rok, tak je tahle hlíva ústřičná s rakitníkovým olejem a vždycky čekám, když je tohle výhodný balení 100 plus 100 kapslí zdarma a když je to za skvělou cenu. Ukážu vám, jak vypadají jednotlivý kapsličky. Takhle teda vypadají. A já to vlastně beru, mají se brát dvě denně, já beru jednu a myslím si, že mi to úplně takhle stačí. Já jsem tu hlívu objevila díky někomu na YouTube, kdo ji začal brát a říkal, že nebyl x let nemocnej. Takže jsem si říkala, proč ne, vyzkouším to. Já jsem většinou jedla na podzim a v zimě vitamín C, ale tohle je mnohem pestřejší a lepší, si myslím. Protože toho vitamínu C mám dost i ze samotné stravy. No ale čeho je taky v zimě nedostatek, tak je vitamín D3. Ten já si velmi ráda kupuju v DM drogerii, stojí tam pár korun. Jsou to takovýhle malinký perličky, už jsem vám ho taky doporučovala milionkrát. No a nově jsem vám minule ukazovala, že jsem začala brát probiotika. Jsou to od značky Nature Can a jsou opravdu moc fajn. Taky bych vám je určitě mohla na zimu a na podzim doporučit, nebo pokud máte všeobecně problémy se zažíváním, tak rozhodně vyzkoušejte. Už jsem vám ukazovala kapsličky v minulém videu, ale ještě jednou vám je ukážu i takhle. A od téhle značky tady mám ještě tyhle gumové medvídky, které jsem vám opět ukazovala minule. Ještě jednou vám je taky ukážu. Vypadají takhle krásně. Vonějí jako normální sladký gumový medvídci. Opravdu vonějí krásně a i vypadají krásně a lákavě. Takže pokud máte někdo problém do sebe dostat takhle kapsličky nebo třeba CBD olejíček, tak tohle si myslím, že je skvělá forma, jak nenásilně do sebe dostat tyhle vitamíny. A ty jsem si teda vzala hlavně na psychickou pohodu, abych byla v klidu. Když jsem je začala brát, tak musím říct, že jsem se cítila dost taková jakoby utlumená nebo unavená. Nevím, jestli to bylo vyloženě tímhle doplňkem stravy, ale nic jiného jsem nezměnila. Ale jak jsem je brala dál a dál, tak už tohle nebylo. Už jsem se cítila opravdu fajn, v pohodě, řekla bych, že i víc vyklidněně, ale těch prvních pár dnů jsem se cítila po tom, co jsem to začala brát, opravdu tak jako hodně utlumeně a ospale, bych řekla. No ale nicméně, jak říkám, potom to všechno ustanulo a myslím si, že není na škodu brát něco takového v dnešní době rozhodně, protože toho stresu je odevšud, těm mraky a hodně lidí teď, děkuju Koninko, moc mi pomáháš, a hodně lidí teď trpí různýma psychickýma problémama. Já ač o tom nemluvím, tak taky se s něčím potýkám, takže myslím si, že i proto je fajn takhle něco brát a podpořit takhle trošku aspoň to naše psychické zdraví. No a mám pro vás i super slevu, protože tyhle doplňky stravy mám v rámci barterové spolupráce. Ještě jsem k tomu měla arašidový máslo, který je taky výborný a ukazovala jsem vám ho v minulém videu. Kdo jste neviděl, tak mrkněte. Já vám ho teď neukážu, protože jsem dala vyzkoušet i mamce, takže ho má teď aktuálně doma mamka na zkoušku. Jak jsem říkala, budu mít pro vás krásnou slevu, takže kdybyste chtěli třeba někomu koupit i vánoční dárek už takhle, tak si myslím, že se to opravdu vyplatí. Mám pro vás 15%.
A co je teda ještě skvělý, že na webu v těchto dnech probíhá i podzimní výprodej. A moje sleva se sčítá i se slevama, které jsou na e-shopu. Podzimní výprodej tam mají, jsem koukala, až do 40%, plus k těm 40% můžete mít ještě extra 15% takhle ode mě, což si myslím, že už je fakt hodně slušná cena. A právě třeba, jestli nevíte, co někomu koupit k Vánocům, tak tyhle medvídky bych rozhodně mohla za sebe doporučit. Protože zdraví máme jenom jedno, ta psychická pohoda je fakt důležitá. Spoustu lidí má takhle na podzim a v zimě i problémy s psychikou, zvýšený problémy než během celého roku. A jestli nevíte, co třeba dát někomu k Vánocům, tak takhle podpořit zdraví je fajn, si myslím. Tyhle gumové medvídky, nacpala se myslím u Konínka, tak tam mají ve slevě 20 až 40% v závislosti na velikosti balení. Takže ještě k tomu můžete mít navíc těch mých 15%. A probiotika a arašidový máslo tam mají ve slevě 10%, plus teda extra těch mých 15% k tomu můžete mít. No, takže já budu muset jít tady mazlit Konínku, protože ta je neúprosná, všechno mi tady vyházela, jenom aby se sem nacpala. Takže to jsem vám takhle chtěla říct, myslím si, že je to právě fajn dárek, já už nakupuju dárky na Vánoce od léta, mají tam i spoustu jiných produktů, takže se klidně v klidu podívejte na ten e-shop a odkazy na tyhle tři produkty vám dám dolů do infa pod videem, budete tam mít napsaný ještě jednou ten můj slevový kód, takže kdybyste chtěli, můžete si v klidu něco objednat. Tak a my jdeme teda s Konínkou teď dovařit dýňovou polívku, potom co jí pomazlinkám, a půjdu si dát takovej lehčí oběd. Já teda nemám úplně moc hlad, protože je mi špatně. Je mi špatně z dámských dnů, takže půjdu si dát jenom takhle ten lehký dýňový krém. To je hezký, co na tom videu tohle. Dojím si k tomu zbytek rohlíku, co jsem do sebe ráno se snažila dostat. A pak si udělám ještě něco asi odpoledne díl. Doufám, že už mi bude líp. Než se mi tady za mnou dovaří polívka, tak jsem vám ještě chtěla ukázat, že jsem si pořídila další tuhle dozičku nebo nálevku od Tescomy. Já jsem vám ji už ukazovala několikrát, mám v ní ume ocet a říkala jsem vám, že jsem ji sehnala na Vinted asi za 70 nebo 40 korun plus doprava a opravdu velice mi vyhovovala. Takže jsem si říkala, že bych za ní dala klidně i plnou cenu. Ale samozřejmě s nějakou slevou by byla lepší. Takže jsem počkala a na Alze, když měli teďkon jí ve slevě, tak jsem si jednu další objednala, plus jsem jednu vzala i mamce jako dárek, protože se jí u mě z toho taky dobře nalejval ten ume ocet a s ním to jde velice snadno přehnat. Takže tahle nálevka je na to fakt výborná. Koupila jsem ji tam teďkon ve slevě za nějakých asi 170 korun, něco takového. Takhle teda vypadá, už ji ode mě znáte. Je ještě mokrá, protože jsem ji teďkon myla, abych si do toho mohla dát olej. Takže v jedný budu mít ume ocet, do téhle si dám olivový olej. A ještě si pak plánuju koupit jednu tu větší na klasický slunečnicový olej. Takže jsem vám jenom chtěla dát takhle tip. Kdybyste někdo taky měl o ní zájem, tak sledujte akce třeba na té Alze, protože, no jako říkám, já bych za to klidně plnou cenu teď po tom vyzkoušení, jak jsem si kupovala z Vinted, dala, protože je to fakt perfektní, ale samozřejmě i tak chci ušetřit nějakou kačku, kdo ne, takže jsem počkala ještě na akci. A tohle je teda ta varianta, která má 250 ml. No a já si pak plánuju ještě koupit tu větší, politrovou, na ten olej slunečnicový, na kterým smažím. Takže fakt můžu vřele doporučit, mají ještě tuším s červeným víčkem a opravdu moc se mi to osvědčilo.